Partnerem vysílání z národního finále české a slovenské kvalifikace na World Cyber Games je společnost Samsung. Ahoj, hlásíme se vám zpět z herny PGCC Nový Smíchov a my se právě připravujeme k semifinálovému zápasu mezi Esubou LG a Ox Gaming. Vítěz tohoto zápasu bude hrát grandfinále tohoto turné o postup na světové finále World Cyber Games 2011, které se bude hrát v jihokorejském Pusanu na začátku prosince. Vidíme, že týmy už se nám připravují na nože pomalu. První mapa, kterou hráči volili škrtáním, kdy eliminovali mapy, které nechtěli hrát ani jedna strana, tak se proškrtali na train. Druhá mapa bude určena tím, kdo první mapu prohraje. Vlastně, připomeňme, že v grand finále už máme tým Esuby Intel, tedy hlavní sekci Esuby. Teďka jenom čekáme na to, kdo proti ním bude hrát. Takže zatím při nožích jsou na tom lépe Ox Gaming, a to už neplatí, protože Zerops, podobně jako Uno minulý zápas, dokázal zabít dva protihráče, ale následně na něj naběhl Banky, dal mu hlavu nožem, takovou klasickou 1-6. A jinak se mnou je tady, jako i u minulých zápasů, Kazy, admin Playzone, Counter-Strike 1-6, bude se mnou komentovat. Čau Míšo, já tě zdravím. Jak se těšíš? Těším se hodně, protože teďka už je o všechno, není to jenom základní skupina, jak prohlásil Xero po tom, co v prvním zápase, Xero. A co po prvním zápase prohráli proti slovenskému týmu Ox Gaming 1-16 na mapě Dedas 2. Myslíš, že jim to vrátí? Já nevím. Doufal bych, že jo, že uvidíme hodně zajímavé minimálně dvě mapy. Že Ziku na 6 si koupil Deagle. Asi si věří, že prostě nebude potřeba tolik nábojů na to, aby prošel. Pravděpodobně bude to stejná taktika, jako šli Esuba LG proti svým rivalům ze stejného týmu. Čili nějaký fake, nějaké naznačení útoku na 6 a potom rychlý rush dolů. Takže vláček Esuby LG povede Pitex, který teďka dostal velmi nepříjemné héčko od Vila a rázem jsou LG v nevýhodě. Cel by dokázal zabít Benkyho, který byl na šikmé nule. No a Esuba LG se úplně zastavila. Úplně se zastavili, nedokázali doběhnout ani na plant. Vidíme Zera, který má 18 HP, Zigurat se pokusil zvrátit nějak nebo pomoci tím, že přišel dozad. Ale už vše zůstává na Zerovi, na kterého míří hned 3 protihráči. Zero je vlastně na jeden hit, stačí jeden zásah v pistole Zera. Víme, že ještě Unomu pro jistotu dal hlavu. No a Ox Gaming, jestli jste mohli slyšet v našich mikrofonech, tak už slaví. BLG pravděpodobně zase nebude nic komplikovat, vypadá to tak, Zero proskákal na šestkový vlak, teďka flashuje, aby jeho spoluhráči mohli vyběhnout z malého žebříku. To máme někoho mezi 5-6. Ano, Ox Gaming jsou velmi dezorientovaní, Uno si nestihl ani vystřelit a odevzdal Pepkovi M4, ten si to štráduje na spodní plent, už proskákal na dvojku. Hledá nějak schovaného policistu, který tam někde musí být na tom plentu. Ano, a Will to velmi chytře udělal, Will prošel dál, blíž k teroristům. Sice nechal položit, ale pravděpodobně asi nejideálnější řešení té situace, co mohl udělat. Víme, že teďka Ox Gaming asi pravděpodobně velmi opatrně dobíjí plant, přece jenom pořád je tam Pepek s M4. Další gun zatím neztratili, až teďka X-ray. Hezky salby. A perfektně Pepek zabil Gia do boku. Teďka bude všechno na Benkym a na Willovi. Byl zabíjí jednoho, všímá si i druhého, ale teďka už nemá příliš času, bude muset defuzovat a Selby na jistotu a... Neuvěřitelné emoce tady gradují hned po druhém kole, kdy se Esuby okamžitě podařilo srovnat. Máme vyrovnáno 1-1.
Tohle byl opravdu hrozně důležitý bod pro tu Esubu, kdy se teďka jste mohli určitě slyšet se šíleně hecli. Esubě tohle určitě hrozně pomůže, oni byli celý turnaj takový zaražení, tohle to bylo vlastně nějaký první větší projev nějakých emocí, nebo toho, že prostě se jim něco podařilo. Teďka na druhou stranu je důležité, aby to udrželi, protože... Zrmašil z HP, no. Asi hlavu z Deagla. Do ESA teďka vybíhají hned dva policisté. Nakonec si to rozmysleli, protože přece jen to tam Ziggurat velmi dobře kryje. Ale vidíme, že Téčka už tam vbíhají dolů. Do velmi nepřipravených CTček, který se tam sice stahovali, jak jste mohli vidět, ale nestihli to. Takže druhé kolo velmi jednoduše pro Esubu. Nakonec nám přežije Izero, který má pořád 6 životů, kryje malý žebřík. Posledním hráčem je Gio. Už si toho Ziggurat našel. No a Ox Gaming si teďka dají poslední úsporné kolo a potom budou muset začít ukazovat, co v nich je, protože... Mapa Train je rozhodně příhodná pro ně. Ziggurata, který vytrikoval Vila. K němu se přidali teďka další dva spoluhráči, Pitexi, Pepek, tam Gio už trošičku vzdal si tu boj proti Zerovi, už jenom vytáhl nůž a počkal, až jej Zero zabije. Posledním hráčem je X-Ray, který je schovaný hry na 600. Zero ho také našel. No a je to 3-1. Jsem zvědavý na další kolo, kdy teda Ox nakoupí. Jsme hodně zvědaví, co teďka Ox vymyslí. Mě osobně ještě zajímá, jestli Uno má snipu. Zkusím se k němu doklikat. A nemá. Vidíte, že Ozgaming mají ještě asi nějaké problémy s penězi. Má. Nakonec mu museli dropovat. Hodně se tím zdrželi. Kdyby teďka SubLG rushovala, tak by to byl velký problém. Vidíte, že Uno musí jít velmi defenzivně. Kreje si pozice, kde by normálně měli být jeho kamarádi. X-Ray na 6C. Tomu se na Dustu příliš nedařilo, proti SubLG kryl dlouhou. Venky se dostal na výhodnou pozici a teďka Esuba LG perfektně prošla na spodní plant. Vlastně spodní plant je kompletně jich. A navíc ještě Selby je připravený jít dozad s Famasem, který má od druhého kola zabíjí Venkyho a vyhrává další kolo pro Esubu. Ačkoliv X-Ray teďka si ještě poradil se Ziguratem, nejsem úplně přesvědčen, že by se tohleto jim podařilo dát. Vidíme Gia, že už se rozhodl odejít, odchází dál, i přestože zabil Selbyho. Stejně tak X-Ray už je vzadu. Pepek už jenom kontroloval bombu, kdyby náhodou přece jenom jeden z CTček se rozhodl tam přijít. A Ox Gaming jsou ve velmi těžké situaci. 1-4 vypadá to, že opravdu SUB je dostatečně namotivovaná, aby jim to vrátili. Pořád připomínáme, že Train by měla být mapa, která je přece jenom výhodnější pro CTčka, pro obranu, ne pro teroristy. Vidíme, že LGčka si s tím vůbec nepářou. Vybíhají ESO, vědí, že Oxygeny mají takový poloviční nákup, spíše Eko. Teď je vidět, že SUB je nadšená, po každém fragu si tu křičí ano, nice. To je přesně to hecování, to je přesně ta sebedůvěra, o které jsme tady mluvili dopoledne. Vlastně SUB si obsadili celý plant, teďka je zajímavé, co dokáže X-Ray, protože X-Ray... X-Ray by se teďka nepodařilo zabít Ziggurata, když ušel dozad. Šanci na reparát má Will a ani tomu se to nepodařilo, vedlo perfektně Ziggurat. Ziggurat těžce podržel tohleto kolo, když si to opravdu krásně s přehledem pohlídal a rozdal hlavy, teda neuvěřitelný. Ziggurata Zero, vlastně dva noví příchozí do týmu SUB LG před týdnem, tam vstoupili. Nyní vedou tým na trainu proti Ox Gaming. Vidíme, že Zero pokračuje v brilantním výkonu, tentokrát se mu podařilo zabít X-Ray. Ox Gaming teďka udělali velkou chybu, snad 4 CTčka ještě přes ESO. A už dva z nich jsou mrtví. Jednoho zabil hnedka Zero na začátku, pro druhého se doskákal Selby v ESU. Vlastně kolo ještě ani nezačalo a Pitex ví, že má volnou cestu na spodní plen.
se mu příliš nezadařilo zabít Una. Já jsem teda očekával, že Pitek se sebere, skočí si na jedničku, půjde po jedničce k CT spawnu, jo. Tím by mnohem víc ulehčil asi kolo svým spoluhráčům. Ale i tak stále má SUA výhodu a vzhledem tomu, že Zero pokračuje v brilantním výkonu. Benky bojuje, dokázal projít SUA Kundoza, zabil tři z nich a teďka je tady 1v1, Uno proti Selbimu, nebo proti Pepkovi. Pepek má 40 vteřin, má spoustu času na to, aby si prozkoumal celou mapu. Rozumíme se položit, nebo... Je vidět, že Pepek absolutně netuší, kde by mohl být Uno. Víme, že Uno si na jistotu kraje je pouze spodní plen. A Pepek se rozhoduje pro plant. A teďka to bude mít Uno velice těžké. Co Uno na to? Uno má necelou půl minutu k tomu, aby zabil Pepka, nebo minimálně defuzl bombu. Pepek má velmi dobrou pozici. Už si navíc všiml Una. A Uno teďka si troufám říct, že nevidí vůbec Uno. Nic. Ale co? Perfektně přes zeď. Uno viděl granáty, které na něj lítaly od Pepka. Tak tohle bylo neuvěřitelný. Rozhodl se to neřešit, rozhodl se ho nehledat. A podařilo se mu ho zabít přes zeď. Tak tohle bylo brilantní, neuvěřitelný. Určitě hrál roli trošičku i štěstí, že si Uno vybral přesně to místo, kde zrovna Pepek byl, ale během chviličky. Tohle může být přesně ten moment, který vrátí Oxgaming zpátky do zápasu. No, připomínáme, že vítěz tohoto zápasu postoupí do grand finále české World Cyber Games 2011 kvalifikace. A její vítěz bude mít kompletně uhrazenou cestu do Jižní Koreje, kde bude reprezentovat Českou republiku ve hře Counter-Strike 1.6. Víme, že SuperLG se nenechala rozhodit. Tentokrát si dala práci trošičku koncentrovanější útok. Už prošli až nedaleko k CT spawnu. Ale opět Benky navíc. Ještě Will tam měl docela dobrou šanci někoho zabít, ale nepovedlo se mu to. Benky má už jenom 4 životy. Perfektně Gio pomáhá Benkymu, posledním hráčem je 1v1. A ten s rozvahou čeká pro Benkyho. Čekáme se nějakého dalšího překvapení od slovenského hráče. Vidíme, že Benky už je na plentu. Ví o tom, kde je Zero, ale... Zero podržel svůj tým. I když to měl poměrně jednoduchý, Benky měl jenom 4 HP. Zero věděl pravděpodobně od svých spoluhráčů, že Benky proti němu nemá plno, stačilo mu střelit do zdi. No a Oxgaming jsou ve velmi složité situaci, nemají vůbec žádné peníze. Navíc teďka, jak vidíme jejich zmatky v jejich rozestavení, tak se pravděpodobně ani neschodí, co budou dělat. Vypadá to, že budou chtít vyběhnout ESO, ale na horním plentu vůbec nikdo není. Až teďka tam k Zerovi přišel jeden jeho spoluhráčů. Byl to Pepek. A právě vidíme, že teďka Zero a právě Pepek narazili na všechny ty CT hráče, kteří vybíhají ESO. Tady ten nápad se Oxgaming Pointu docela vyplatil, že to 3v3. Když samozřejmě za cenu toho, že ztratili spodní plent, kde hráči SUBLG položili. Ale aspoň pozbírali gany. Ano, je. Oxgaming v tomhle zápase, teda v tomhle kole, určitě nešlo o tom, aby to kolo vyhráli, samozřejmě mohlo by se to stát, ale důležité bylo hlavně pozbírat zbraně a myslím si, že oba dva hráči Oxgaming už zbraně mají, ano. Ale tohle to bude ještě velmi zajímavé, protože je vidět, že Zigura si za chvilku uvědomí, že ty hráči jsou trošičku jinde. Ale už tam nestihne nikdo jít. Velkou šanci měl Pitex, ale velmi dobře pokryl. No a máme skóre 7-2. Já jsem úplně nadšený, že opravdu eSuba, ačkoliv teda hraje za slabší stranu, teda podle statistik, tak vede a celkově s přehledem kontroluje vývoj zápasu, navzdory tomu, že minulý zápas ve skupinách prohráli fakt 16-1. Ano. Zatím to tak vůbec nevypadá, že by SUBA byla za slabší stranu, protože oni udávají tempo zápasu.
čtení se podařilo Oxgaming trošičku zpomalit útok Oxgaming, ale už zase vidíme Pepka, který proskočil na spodní plen, teďka zůstává jenom Will a i toho zabíjí Zero a Oxgaming můžou pravděpodobně schovávat zbraně. Ještě X-ray by se tam podařilo proskočit. Zabít K2 srovnává na 3v3. Tohle subáci trošičku podcenili. Navíc teďka venky má na mužce dalšího, ale kamarádovi pomohl Selby, který má vlastně kontroluje celou situaci ze zhora. Teďka si všiml i Gia, připisuje na konto Subi 8. bod. Slyšíme zase zborové nice potlesk, hec. Ta atmosféra tady opravdu začíná pomaličku hostnout a my jsme tím úplně nasáklí. No už jde do tuhého přece jenom. Oxgaming mají další eko, je velmi složité hrát za CTčka. Jedno kolo šetříte, další kolo nakoupíte, když prohrajete, nemáte žádnou šanci nakoupit odpovídající vybavení na to, abyste se dokázali bránit útokům tak silného týmu, jako je SUBA LG. Vidíme, že SUBA si opět proti eku vybírají spodní plen, který je zpravidla velmi mnohem jednodušší dobít než ten horník, je tam mnohem méně schovek. Může být skryté nějaké to CTčko a vidíte, že už si poradili hnedka se 4 hráči. Poslední je Will, kterému se podařilo ukořistit zbraň, ale Selby pravděpodobně asi o něm věděl, byl zahlášený. 9-2. No a připomínáme mapu The Train, si zvolili oba týmy dohromady díky škrtáním jiných map. Mezi zbylými mapami si potom bude moct vybrat poražený z tohoto zápasu. A v případě, že by druhá mapa neurčila vítěze, protože se hraje na dvě vítězné mapy, tak poražený z druhého zápasu si volí poslední mapu. Vidíme pěknou věžičku na šestce, které ale víceméně dal stop X-Ray, který tam hodil z věže Smoke. Teďka mají Oxgaming velmi dobré rozestavení. Říkal jsem si, že poprvé by nemuseli mít otevírací frak, ale ta věžička, co postavili Selby a Ziggurat nakonec vystačila. Zase proto musí stáhnout Carskou. Navíc Zero teďka hodil hečko pod věž. Sám věděl, že X-Ray je trefil, ale nevěděl přesně, kde je. X-Ray nakonec tohleto přetavil ve svoji výhodu. A takhle tu už teďka nám zůstal sám Will, který má navíc snipe, vůbec nic nevidí, spadlo na něj několik smouků. Teďka je to velmi, velmi těžké, protože hráči SUBY na něj budou nabíhat, pravděpodobně tam hodí ještě nějaký granát flash, oslepí ho. Takže Will dělá, co může, aby aspoň něco viděl. Teď jsme ještě... Když se hráči rozlížou budou to zad, a jak Will, tak Banky, který mu tam kryl záda. To zaplatili životem. Posledním hráčem je Uno a... Ten asi bude saveovat. Myslím si, že Uno, vzhledem tomu, že už i potichu volkuje. Proti hráči dostoval loví Uno, snaží se mu sebrat zbraň, protože vědí, že Uno další kolo nebude mít na nákup, pokud se mu podaří zabít. Ale Uno zabil už 3, zvládneš posledního? Uno se zatím brání, i přesto, že má 13 HP, tak se ho stačí zabít a nakonec se mu to povedlo. Tak, velkou roli tam pravděpodobně ještě sehrála bomba, která svým výbuchem Unovi ubrala nějaké ty životy. Ziggurat teďka, nebo Selby poněkud bez rozmyslu odevzdal snipe Willovi, ale vzhledem tomu, že Ziggurat už proběhl spodní plen, tak zase až taková komplikace to nebude, protože SUBA LG opět naběhla frontálním útokem po celé mapě a doslova rozebrali Oxgaming. Teďka pro změnu je to úplně naopak, SUBA LG úplně krájí Ox Enermax, kteří hrají podle všeho za silnější stranu, i když to tak teda opravdu nevypadá. A je to velice těžké se bránit těm velmi silným útokům. SUBA LG si nic moc
Oh. Zero. Zero s double killem. Dva hráči z Ox Enermax procházeli SM a Zero, který jej naskočil se snipou, podařilo se mu trefit oba dva hráče najednou. Hráči Ox Gaming potom stáhli situaci na 3v3, ale Zigurat hnedka potom dal výhodu zpátky na stranu Esuby. Na horním pletu nám zůstává jenom Milo a teď... Chtěl jsem říct, že na horním pletu nám zůstává pouze Gio a hnedka potom se mohli vidět Vila, který se snipou seskočil z malého žebříku přímo do zate Subáku. Ještě v nozumu v letu tam dokázal jednoho z hráčů zabít, ale zároveň hodně zkomplikoval situaci Giovi, který by tohleto kolo určitě chtěl moc a moc vyhrát, potřeboval by ho vyhrát, protože by to znamenalo aspoň ještě jakousi takovou šanci pro jeho tým, aby se vrátil už v tomhletom, už na tahleté mapě do zápasu, ale já bude to myslím, mít hrozně moc těžké. Bude to mít těžký a situace 2v1 si myslím teďka, když se mu podaří srovnat stav, nepodaří, škoda. Ale doufal jsem v to a to by potom teda bylo opravdový drama. Poslední kolo, kdy nám Esuba hraje za té stranu. Oklemin koupili vyloženě, co mohli. Teďka Will si nevšiml. Myslím, že o něm ví. Ty na malém žebříku. Já si myslím, že o něm neví. A nakonec jich zabil i Zero. Opět Zigurat a Zero. No vlastně... Tato dvojice zlikvidovala hnedka tři hráče, než někdo z nich umřel. Zigurata vidíme už opět schovaného na CT spawnu. Posledním hráčem je Banky, který po souboji se Zerem má pouze 9 životů. Což není žádný problém pro Zigurata. To je neuvěřitelný, 13-2. Po první straně SUBLG, která nyní nastoupí za CTčka. Vede 13-2, stačí pouze 3 body. To je, já je nepoznávám prostě, já je nepoznávám. Že hráči na nic nečekali. Oba dva týmy to chtějí mít pravděpodobně co nejrychleji za sebou tuto mapu. Ox Gaming nejspíš tuší, že v tomhletom zápase tahle ta mapa nebude jejich. Mají přece jenom tato porážka ještě neznamená úplné vyřazení z turnaje. Bebenkyho, který omylem střelil do hlavy svému spoluhráči a spodní plant výborně brání Zero se Selbym. Teroristi sice dokázali položit, ale... Tak tohle bylo neuvěřitelný kolo pro ESUBu. Pitex úplně bez problémů. No a teďka musíme vidět nákup od Ox Gaming, což bude velmi složité. Ačkoliv dostali nějaké peníze navíc za to, že dokázali položit, tak stejně teďka na jejich účty přibylo bratru nějakých 2300, 2200 dolarů. Vzhledem k tomu, že nefragovali, tak na AK nemají. Za to si člověk když... nekoupí ani AK. Maximálně tak Galily. A vidíme, že Uno nemá ani na to, ten si koupil granáty a rozhodl se vyběhnout ESO. Ale hnedka ho svými protifleši ESUBáci zahnali zpátky. Vidíme na spodním plentu, už vidíme další plent, jak Will plentuje. Ale Zero se Ziguratem opět už hnedka tahají dopředu proti teroristům. Zigurat si teďka navíc všiml jednoho z teroristů, který tahal dál. Už se o něj postaral Pitex. A posledním hráčem byl Gio. Tak. Máme tady 15-2. SpaLG jde 15-2, mají spoustu a spoustu matchpointů. Já si myslím, že Ox Gaming dovolil si měli asi eko. Na poslední kolo, uvidíme. Tamhle vidím Gun. No vidíme u Gia AKčko, který vyměnil za Kalacha. Teda za Deagla. XRD si nese Galil. Ale už je to tady, Selby jde dopředu, Selby si všiml na malém žebříku jednoho z teroristů, viděl ho i v ESU pravděpodobně. Je velmi nepříjemné héčko, kde se se nepodařilo podobně jako proti ESUbě Intel ubránit Česku. A tohle kolo vypadá dobře pro Enermax. Takže Gio teďka zabíjí Zigurata, posledním hráčem, kdo zůstává je Zero. 1v5. Já si myslím, že Zero je dostatečně zkušený hráč a chytrý hráč na to, aby věděl, že tam prostě nepůjde.
Vybere si nějakou bedínku, za kterou se schová. Myslím si, že jeho favoritem bude tahle. A počká do příštího kola. SUBLG nemá kam spěchat. Má obrovský náskok. Tlak je teďka na bedrech Ox Gaming. Takže Ox Gaming vzdorovat i dál. Vidíme, že SUBáci se rozhodli nevzít si, jako nepošetřit nějaké peníze. Zigora, že si koupil FAMAS. Podobně na tom asi budou i ostatní hráči. Myslím, že se chtějí opravdu pomstit ve velkém stylu a nechtějí jim věnovat jakýkoliv další bod. A zatím se jim to vyplácí. Zero a Pitex otevírají 5v3. Zigguratovi se také vyplatil jeho FAMAS. Teďka X-Ray se třema životama a posledním hráčem je Gio. 1v4. Který je na velkém žebříku, teďka se možná zabije s klukem z něj, zatím ne. Pitex úplně zpěsile střílí a nakazej dodělává Zero. 16-3. 16-3, první mapa jde ve prospěch SUBLG a uvidíme mapu, kterou si budou volit Ox Gaming. Na této mapě můžou SUBLG postoupit do velkého finále. Druhá mapa by měla následovat hned, neměly by následovat nějaké větší prostoje. Vidíme, že Ox Gaming si zvolili Inferno. Mapu, kterou jsme dnes ještě neviděli. Jenom pro pořádek, ještě připomeneme, že se i na této mapě se budou hrát nože. To znamená, že o druhém finalistovi české kvalifikace na World Cyber Games 2011 se rozhodne až po nožích. Nejdřív nože a potom živá hra. Takazi, co bys nám řekl k trainu, co jsme viděli? Čekal jsi to? Ne, já mám úplně vyražený dech a pořád ještě vstřebávám to, co jsme tady právě viděli, tu smršť v podobě e-suby. A já nenacházím dostatečně vhodná slova na to, abych popsal teďka aktuálně, co cítím a jak doufám v nějaký další pořádný souboj právě tady na Infernu. My jsme tady mluvili o tom, že bychom chtěli vyrovnaný zápas, ale i takovýhle nahecovaný zápas určitě stojí za to, stálo za to na to koukat. Protože Ox Gaming rozhodně nedávali soukuši zadarmo, ať snažili se, hráli vlastně do posledního fragu. A teď se budou snažit na všechno zapomenout a uhrát lepší výsledek na The Inferno. Oni musí, když teďka SUBLG vyhraje, postupuje do velkého finále. Na Ox Gaming by zbyly bronzové medaile. Čekáme na posledního hráče Ox Gaming. Becky si, myslím, odešel na toaletu. A už je tady máme. A můžeme se těšit na nože. Poslední kola rozehry. Ze serveru nám vypadl jeden z hráčů SUBY, takže Kazi nám skočí zjistit, co se stalo. Za chvilku se nám určitě vrátí. Ale Selby už se nám bojí. Thank you.
A je to tady. Tady knife round, nožové kolo, který rozhodne o stranách, na kterých budou jednotlivé týmy začínat. Už podle pohybu vidíme, že esubáci jsou opravdu nahecovaní do toho zápasu. Zerovi se podařilo dát Willovi hlavu, podobně jako dal jeden z hráčů Ox Gaming jemu na trainu. A už Kyo dal dokonce dvě, perfektně. Ox Gaming stejně jako na trainu vyhrávají nože. A opět si volí CTčka, tedy obranu. Vždycky na každé mapě říkáme, která strana by měla mít výhodu. Už teďka jste si asi sami s náma sledujete celý den. Zjistili, že ne vždy to platí, zvláště na offline turnajích, na LANu. Ale obecně se říká, že CT strana je ta těžší na Infernu. Ta těžší? Já si myslím, že CT strana je vždycky ta těžší. Tak v tomhle tom si dovolím s tebou nesouhlasit. Nevím, jak to je teda v Sorosu. Ale co se týče 1.6, tak právě na Infernu je CT strana vždycky ta chtěnější. Ona je to asi více variabilní. V Counter-Strike 1 Source je to vždycky... Je to lehčí strana. Za CT musíte dávat hodně bodů, 12-13. Ale myslím si, že 1.6, já bych osobně preferoval teroristy. Vidíme Gia, který tam poskytl svému spoluhráči stoličku. I X-Ray je někde nahoře, ale Uno dostal velmi nepříjemný granát od jednoho z hráčů z Esuby. Má pouze 14 HP a na celém plentu je sám. Stačí pouze jeden hit a je po Unovi, ale perfektně Uno dokázal zabít Zera, který tam ještě s jedním ze spoluhráčů probíhal. A navíc to vypadá, že Ox Gaming odhalili ten trik, který na ně Esuba zkoušela, že nejdřív zkusí zatlačit banana, potom vyskáčou barák. Teďka všechno je na banky, Manky dokázal zabít Selbyho, X-Ray mu pomáhá zabít Pitexe a tato první kolo, stejně jako na trainu, půjde na slovenskou stranu. Gio ukončuje Pepka Hčkem a Ox Gaming vedou 1-0. Penky pravděpodobně špatně nakoupil, koupil si vzduchovku. Taky myslím, asi opravdu s radostí předal jednomu ze spoluhráčů. Měl se trošičku spozdil s nákupem. Zatímco Uno si nese Benkyho vzduchovku na banán. Subáci se rozhodli pro rychlý rush midlem a pravděpodobně přeskočí i někdo i z baráku. To se tak stalo, ale X-Ray a Gio zatím bez problémů se brání útoku. Teďka Giovi došly náboje, ale... bez větších problémů v rámci přišli pouze o jediného hráče. LG se připravuje na středu, pravděpodobně k rychlému výběhu na banán. Ano, už je tomu tak. Už mají připravené granáty a během chviličky se rozhodnou a vyběhnou všech pěti na jeden plen. Možná někdo už o nich vědí. Banky zabijí první dva. Třetího a moc mu zatím jako fragově nepomohl Uno, který zemřel, dokonce dovolil i plant. Spoustu flashů, spoustu oslepujících granátů, co lítá na plant a kolo dopadlo tak asi, jak dopadnout mělo. Ox Gaming si přišli třetí bod. Vidíme Selbyho s velmi dobrým spawnem. Vidíme, jestli si koupil snipu, kterou s oblibou bral na ostatních mapách a půjde zkusit banán. Nevypadá to tak.
klasický výsaz do baráku. A se může jít na průzkum. Mezitím X-Ray dokázal zastřelit Ziggurata a Will si perfektně počkal a pokryl. Ten se na něj vyloženě počkal. Střelil do něj burstem a hnedka na ten první burst, což jsou vlastně tři vystřelené náboje na jednou, což je funkce Famasu. Pitex teďka dostal velmi nepříjemný granát. Vlastně přišel o polovinu života. Pitex ví, že tam někde je schované CTčko, ale bude velmi, pro něj velmi těžké tam dojít, protože její vzhledem pravděpodobně ještě někdo kryje do kříže. Ano, Benky nakonec vše zvládl sám. Z poslední nám zbyly Zero a Pepek, ale Pepek už při seskoku z baráku umřel. Poslední byl Zero. A ten teďka bude pravděpodobně zasypán granáty od Tox Gaming. Protože se mu zastřelit Vila. Ještě pořád má relativně hodně životů. Teďka určitě jeho spoluhráče mrzí, že nezabili alespoň jednoho, protože v situaci 1v2 by měl Zero mnohokrát větší šance než... A situace 1v2 je tady, ale bohužel Zerovi došel čas. Takže Zero tohleto kolo si připsal na konto 4 fragy, savenul gun, ale bohužel bohužel pro Esubu bot si připisují Oxenerma. To byl docela důležitý bot, si myslím. Teď jako Esuba budu muset trošičku zabrat. Asi budou muset přitlačit na pilu. Zatím to jejich minulé kolo bylo takové poněkud nevýrazné. Oba dva hráči Esuby, co šli první, zkusili spíš nakouknout, co by se mohlo dít. Žádná velká připravovaná, vyflašovaná pozice. Stejně tak tady mi přišlo, že Esubáci pouze jenom půjdem banán, ono se něco stane. Stalo se to, že už všichni umřeli. No a Oxgaming vedou 5-0. Víme, že hned tři hráči z Esuby Intel zatím nedali frag. Na jejich kontě je 0. Esuba nám opět stichla. Je to... Je to takový trošičku nepříjemný, naopak zase je tady hodně slyšet Oxgaming. Víme, že Gio si velmi dovoluje, když dostal možná dokonce hlavu přes smouky na středu, tak určitě o něm nikdo neví. Ale Subáci jdou velmi opatrně, mají to klasické eko, kdy volkují po středu. Až nyní našel jednoho z nich Benky. A teďka Pepek perfektně s Deaglem, hnedka dva protihráče najednou zastřelil. Ale asi ani jeden z Subáků neví, že Gio jim běží dozad. Dokázali proběhnout až na plet, aniž by si jich Gio všimnul, to je pro ně rozhodně dobrá věc. Teďka Zero na něj čekal, střelil do něj z Gloka, dal mu hlavu, ale na frak to nestačilo. Subáci už mají položeno. 23v3. A perfektně Esuba LG. Will už nemá náboje, navíc má snipu, to je nejhorší zbraň na dobíjení plentu. A máme tu první bod pro Esubu. Společně s obrovským řevem. Vidíme, že Esubáci se rozhodli, že si tu snipu vezmou. Pravděpodobně si jí vzal Zero, nebo jí nakonec převzal Selby, ale nejsem si tím 100% jistý, ale důležité je, že Oxgaming jdou eko. Ne, tak nejdou eko, tak naopak rozhodli se agresivně vytáhnout middle. Teďka Gio udělal velkou chybu, protože se flashl. Místo toho, aby pohodlně flashl pouze Zera a zabil ho, tak oflashoval i sebe, takže nakonec musel stáhnout. No a Esuba LG má pohodlnou výhodu jednoho muže v poli. Vidíme se Elbyho, jak kryje jednoho ze spoluhráčů na banánu se svou artskou. A i Will má na banánu artskou, ale dostal několik průstřelů. Teďka bude velmi klíčové, jestli dokáže zabít alespoň jednoho. Ano, perfektní frag, perfektní shot na Selbyho, ale teďka bude mít velké problémy. A VP je velmi špatná zbraň na blízko, ale Pitex se nepodařilo snipu zastřelit, možná zbytečně vyskočil. Každopádně posledním hráčem za Esubu je Zero, má pouze 8 životů. A
Teďka Gio to možná trošičku podcenil, nevím, jestli chtěl jít nožem. Trošičku srazit zrovna hřebínek, ale... Já si myslím, že Gio ho čekal ještě jakoby víc u plentu, že ho nečekal úplně na začátku banánu. A vidíme, že Zero možná trochu zbytečně nesejvnul svoji snipu, ale nechal se zabít. Chtěl ještě nějaký ten frag. Ozgaming jsou rázem zpátky na koni, zpátky v sedle. Tohle to se určitě nedá říct o Esubě, která nemá žádné peníze. Můžeme asi očekávat nějaký nacvičený rush středem přes barák. A tak Esubáci nakonec nakoupili. Mají úplně koupeno do nuly, cokoliv co mohli to nakoupili. Vidíme Gia, který je velmi chytře na středu schovaný, podaří se mu zabít i druhá, ano. Subákům se podařilo položit. Jestli předtím, než Gio zabil jednoho, dva protihráče, posledním hráčem je Pitex, který je v písku, pro mě nezávidění hodná situace a Menky s přehledem. Ale Giovo, tyjo, kolo krásně v podání, tuším, Giovo, 4 fragy za kolo. 7-1. Není už, že Suba LG musí ekovat. Sebe čeká na flash od 3HŽ0 a teďka pravděpodobně všichni hráči naběhnou na CT, ale tam je Will připravený, který měl určitě snipu a ano, měl jí. Velmi špatná zbraň, když na vás naběhne 5 lidí z gorky. Tohle kolo ještě nebylo ztracené, bohužel Pitexovi se nepodařilo zastřelit Gia, který opět předvedl dva úplně bezvadné fragy na jistotu. No a teďka ve spolupráci s Benkym se jim podařilo zabít posledního hráče Zera a stav 8-1 je tady. Zatím to kazy vypadá, že o finalistovi, druhém finalistovi VCG kvalifikace rozhodná až třetí mapa. No, zatím to tak jako podle všeho vypadá, ale tak Ox Gaming hrajou podle mě opravdu za lepší stranu, která jim víc sedí. A osobně se docela těším, pokud se teda ESUBě podaří urvat několik bodů ještě navíc, jak si poradí právě za stranu CTček. Mě zatím trošičku zklamávají útoky ESUBě LG na Inferno. Je to takové bez nápadu, bez jakýkoliv fejků nebo naznačení útoků. Přijde mi, že tuhletu mapu spolu ještě moc nehráli. Přece jenom je to velmi nově složený tým, mají tam dva nové hráče. A nepřipadá mi, že by měli něco vůbec připraveného. Když se podíváme, jak chodí, tak je to většinou tak na náhodu, že někdo si někam stoupne, něco zkusí prostřelit, někam hodí granát. Ale není to taková týmová spolupráce, jako jsme mohli vidět na trainu. Tak určitě máš pravdu, sice ESUBA teda, jak už jsme tady dneska jednou zmínili, byla na bootcampu, ale na Infernu to vážně jako není nějak vidět. Přeci jenom v maplistu máme 5 map, možná Inferno je právě ta mapa, kterou se ESUBáci rozhodli hrát nejméně, ačkoliv vzhledem k tomu, že ESUBáci museli škrtat, tak určitě tam je ještě nějaká jich horší mapa a teďka X-Ray udělal velkou chybu, že navolkoval zrovna přímo do crossu. Subáci ráze mají výhodu. 4v3. Vidíme Benkyho, který se nejdřív snažil dobít plant, ale potom asi uznal se svými spoluhráči za vhodné se radši stáhnout, přece jenom náskok mají vysoký. Jedno ztracené kolo ještě příliš neznamená. To samý názor má Will. Má i Will.
No a navíc vlastně ze Subáku přežil jenom Zero, to znamená, že všichni ostatní musí znovu nakupovat. A Benky opravdu na této mapě svůj tým táhne, hraje úplně ukázkově, ať už ofenzivně či defenzivně, podává excelentní výkony. Já jenom doufám, že mu to vydrží tedy co nejdíl. Ono se zatím příliš nedařilo Selbymu, ten dal vlastně první frak až teď v 10. kole. Jde opět na místo do baráku, ale jsem si jistý, že tenkrát už asi neudělá tu samou chybu, jako udělal minulé kolo. Kdy byl zvědavý, přišel se nakoupnout za roh a hra už na něj čekal veselé Zero. Během chviličky ho zastřelil a se tím otevřel bránu na velký plant. Víme, že Sandy se opět nechá nebo vysadí kamaráda do kina. Jak se tahle pozice jmenuje. A uvidíme, jestli se i tentokrát dokáže jeden z Ox Gaming ubránit ten výlez, podobně jako jsme viděli v druhém nebo ve třetím kole. Tak kde tentokrát to poznání opatrněji. No, na to, jak jsme viděli SUBLG rushovat ten train, tak teď rozhodně nechvátají. Z kola nám uběhla minuta a čtvrt a zatím žádná akce od českého týmu. Až teďka se opět rozhodli vyběhnout barák. Kde tentokrát nebyl X-Ray, ale byl tam Will a tomu se také nepodařilo to ubránit. Teďka perfektně Benky refirem zabil Pitexe, ale pořád mají nevýhodu. Pořád je to 2v3 a opět Ox Gaming shodávají za vhodnější nejít vůbec se pokusit dobíjet. Mají velký problém s krytím baráku. Já jenom tiše doufám, že to opravdu skončí tedy 8-7 a dočkáme se v druhé straně opravdu znovu nějakého epického fightu, jako jsme mohli vidět zápas předchozí. Víme, že oba týmy se asi v pohodě schovají zbraně, i Subáci se, ačkoliv teďka to vypadá akčně, tak se nehrnuli do nějakého lovení zbraní soupeře. Takže Subáci si hodili nějaký team flash. A už tady máme rychlý útok, na který jsme čekali. Mekim tomu nedokázal zabránit a Zikura ta Zero prošli jak červenou, tak modrou. Po cestě zabili hnedka tři, teďka Pepe přidal čtvrtý frak v tomto kole. Na stranu SUBLG a tohleto kolo je taky u konce. Uno opět může saveovat. Je vidět, že ty útoky na to Ačko jim sedí daleko víc. Jsou si daleko jistější než při opatrném postupu na B, kdy jim to tedy kolikrát nevyšlo a když už položili, tak se Ox Gaming podařilo opět takoby zpět dobít a ještě defuznout. Subáci hlavně taky začali chodit spolu, což se první z těch 8-9 kol nedělo. Takže Uno si celkem bez problémů asi zbraní uhlídá, protože protější tým jej hledá úplně na druhé straně mapy. Ano, je to tak. Opět vidíme oba dva týmy velmi pasivně rozehrávají tuto partii. A nakonec uvidíme opět útok na barák, který nemůžu si pomoct, ale nikdo nekreje. Nikdo z CTček nekreje místo, odkud přišly poslední dva úspěšné útoky ze strany Esuby. Ale teďka perfektně Gio ve spolupráci s jedním ze spoluhráčů dokázali ukrýt střed, ačkoliv už právě z baráku, o kterém jsme mluvili, naskákali další tři
tři teroristé na plent a položili bombu, tak pořád mají Oxgaming výhodu. To je věc, kterou nezažili notných pár chvil. Navíc se Willovi a X-Ray by se podařilo snížit počet hráčů na minimum a teďka X-Ray zabíjí i Zera. A máme tady další body na stranu slovenského týmu. Tři kola to trvalo, než se Oxgaming opět chytli. Oxgaming dané kolo rozhodně zvýšilo sebevědomí. Vidíme, že na banánu hráli mnohem aktivněji než poslední kola. Vidíme, že jak Banky, tak Uno jsou tam velmi aktivně. Uno na své tradiční pozici se snipou. Pouze kontroluje, nakukuje, jestli tam někdo je nebo není. A tady opět barák. Opět barák a opět se Ziguratovi podařilo barák dobít. To je velký problém Oxgaming, nechápu. Ale teďka se Subáci rozhodli pro věc, která jim asi příliš nepomohla. A to tak, že dobít malý plen, kde si se přišli, hele, Banky zabil dva předtím, než dovolil Pepkovi položit. Situace 3v3. Na druhou stranu, jeden z Oxgaming má snipu, což je, jak jsme říkali, velmi špatná zbraň pro dobíjení tohoto plentu. Víme, že Unovi se podařilo do nohy zabít jednoho hráče. A proč se i druhého? Teďka to byla velká chyba. Perfektně Uno, zahodil Artsku, vzal si jednu ze zbraní, která tam ležela po jeho protihráči. A připisuje na konto Oxgaming 10. bod. Ale tam Kazdy, nevím, jestli si to sledoval, ale udělali obrovskou chybu oba dva teroristé, kteří tam byli vysazeni na bedně. Naprosto zbytečná pozice, mohli se schovat například za roh, za krabici a podobně. A potom až vykouknout. Tak byla to taktická chyba, ale je třeba na těch chybách pracovat, to co nejdříve odstranit, ale rozhodně by se to nemělo stávat na turnajích, jako je tenhle. Právě. Teďka se Subáci rozhodli pro další zběsilý rush. A vypadá to, že jim to dokonce vyjde, protože naběhli na velký plant úplně ze všech směrů. Dostali sice relativně velké pošky. To je relativně málo HP, ale vzhledem tomu, že mají spoustu granátů, tak já si myslím, že Banky mu a Unovi bude ještě chvilku trvat, než se vůbec dostanou k plentu. Pepík zabíjí Bankyho a Uno už věděl, že s tím kolem nic neudělá. 10-5 po polovině. Pokud si Oxgaming pokračovat v tomto turnaji musí dát minimálně 6 bodů za té. Druhá strana je tady. Subáci za CT, Oxgaming za T. Oxgaming vedou 10-5 po první straně.
Ani jeden z týmu nechvátá, nechtějí udělat chybu. Nakonec to vypadá, že Ozeiming se rozhodli pro banán. Na banánu, který už stahuje Selby. Teda Selby, Zero, promiňte, Selby stále kryje střed. Zero má připravený i granát. Velmi dobře tam kouká Pitex. Teďka bude následovat velká řeš. Zatím vychází lépe pro slovenský tým. Uno se pravděpodobně pokusil jít dozad, ale Selby stále na miru odvedl svoji práci a pokryl to. Teďka vidíme vláček Esubáku, který se vrhne přes střed a přes boční na plant. A teďka Gio, perfektně Gio, už zabil tři z Goka a posledního se mu zabít nepodařilo, ale stejně nechal Selby mu 20 HP. A Ozeiming musel udělat obrovskou chybu a do tohleto kolo prohráli. Vidíme, že Vilsi se Selby pouze hraje a na pomoc mu přijel X-Ray. 1-0. Ozeiming jsou 5 bodů od třetí mapy. Můžeme vidět u obou týmů opravdu hodně opatrnou hru. Ani jeden si myslím, že nemůže si dovolit udělat chybu, protože ten rozdíl není nějak rozhodující. Je pěknou věžičkou, co si postavili hráči Esuby. Podobnou měli Ozgaming v prvním kole za CTčka. Uno si sám dobil malý plant. Teďka pravděpodobně zahlásil všem zbylým spoluhráčům, že tam už nikdo jiný není. To znamená, že ti se otočili a nešli do pasti, kterou tam měli pro ně Esubáci přichystanou. Teďka poněkud komický Gio tam šel zády k Selbymu, ale Selby to nedokázal přetavit ve frak. 2-0. Ozgaming se pomalu, ale jistě blíží k vyrovnání zápasu. Třetí kolo druhé strany druhé mapy. Semifinále české World Cyber Games kvalifikace pro rok 2011. A Ozgaming se snaží srovnat. Prohrávají 1-0. Prohráli na trainu velkým rozdílem 16-3 proti Esuba LG. Nyní bojují o každý bod. Vidíme stejná past v úzovkách jako minulé kolo. Že X-Ray na to, že je úplně sám na banánu a fejkuje tam. Tak dokázal při své cestě zabít hnedka dva protihráče. Teďka už bez problému Ozgaming položí na velkém plentu a... První báj. Ozgaming nebudou rozhodně nic komplikovat. Utočí na banán. Veteran dostali velmi silné protiflashy od Esubáku. Byli připraveni, navíc Selby se odvážně rozhodl vykouknout middle. Zastřelil Una, který middle kryl. Navíc dostal hrozně malou damage od něj. Pouze 2 HP mu Uno sebral. Za to na banánu to je Esubák mnohem horší. Oba dva mají jenom 27 HP.
Tady přidává další frak. A další Zigurat. Tohle to kolo vypadá, že by mohlo dopadnout pro Esubáky, ale teďka Benky úplně je silným floutem dokázal zabít hned dva protihráče. A to ještě na banánu je Pitex, který se zde sice už přesunul do baráku, ale má velmi málo života. Stačí vlastně jednou jej zasáhnout a umře. Takže si mu to velmi pěkně vyflašovat, teďka bude asi vyskakovat. Ano a zabíjí Benkyho. Teďka Will má velmi je ve velmi složité situaci, navíc Pitex o něm věděl. 3-1. Celkově 13-6. Vedou Ox Gaming. Uno si rozhodl pořídit si na Selbyho snajpu, aby se neopakovalo to, co se stalo v minulém kole. Ale žádný se Subáku není tak vytažený, aby i Uno mohl ulovit. Vidíme, že úplně všichni jsou zalezlí. Snad jenom Zigurat je trošičku aktivně. A Zigurat velmi pěkně vylovil si bombu, teďka může zahlásit všem, že ví, kde je bomba, má jí na mužce. A zabíjí dalšího. 3v3, Zigurat stále neohroženě na balkonku. Brání bombu, pořád mu nikdo nesebral. A perfektně Zigurat, třetí frag, sice jí to stálo skoro 80 HP, ale pořád má bombu, pořád je v kontrole situace. Uno teďka skočil přímo před hlaveň jednoho z Subáku, naštěstí stihl pak uskočit rychle zpátky. Což se nestalo teďka, Zigurat přidává čtvrtý frag a Will bude rád, když stihne utéct. Je to něco podobného jako začátky Suba LG, naprosto bez nápadu taktiky. Oxgaming teďka čeká Echo, budou rozhodně muset ušetřit. Subal G si tedy může trošičku oddychnout, trošičku zkonsolidovat síly. Domluví se co a jak pro další kola. Čiže očekáváme, že ten mdlý výkon Oxgaming nebude trvat pořád. Selby pro jistotu jde do úctivé vzdálenosti se svou snipou. Zero teďka správně odhadl, kde by asi mohli být teroristi. Hodil do baráku velmi výživné héčko, navíc teďka myslím, že Gio netrefil flash, oflashoval všechny svoje spoluhráče. Z čehož Zero velmi dobře těží. Zabíjí jednoho, zabíjí druhého. Přišel pomoct i Pepek a zbývá poslední hráč Gio. A došli mu náboje, snažil se odskákat pryč, aby si mohl přebít, ale Pitex mu nedal šanci. Takže máme vyrovnáno 3-3, celkově to je 13-8, stále ve prospěch Ox Gaming, to znamená, že z jejich pohledu není rozhodně nic ztraceno, stačí se jenom trošičku víc soustředit. Naopak Esuba LG už si nemůže dovolit žádné další chyby. Velmi dobré granáty. Pitex tam pustil efektivní full out. Dělali oba obránci na banánu. Je pravda, že Oxgaming si dali ještě jedno eko, aby mohli ušetřit, ale i tak pěkná práce.
poznání pomalejší útokový gaming, než jsme viděli minulý dvou EK. Nevím, jestli zrovna tohle je recept vyhrání kola, protože vlastně hnedka za začátku nemají vůbec kontrolu na žádnou stranu mapy, ale teďka perfektně Uno prošel na banán. Zabil oba dva lidi, co jej kryli. A tohleto kolo musí být na straně Oz Gaming. Já si myslím, že jak tak dobře koukám, tak nikdo z SUBy už tam ani nepůjde. Protože tohle se stalo tak rychle, že stejně by neměli šanci se tam jakkoliv stáhnout. Musel by teďka ještě dostal ke všemu hlavu. Ano, Selby má 20. Mesera, který dává povely, aby se všichni šli schovat. Všichni tři hráči se rozvezali do písku, kde se můžou vzájemně pokrýt. Myslím si, že Selby doufá a věří, že nedostane žádné hečko. Hečko nedostal, ale přišel mu dozad Gio, který zabil jednoho, druhého a nakonec i třetího hráče. To znamená, že SUBy se vůbec nepodařilo schovat si zbraně. A Ox Gaming jsou 14-9, dva body od vítězství. Dva body od vítězství, od vyrovnání zápasu na 1-1. A byli bychom tak svědky třetí mapy. Takže tentokrát tím, kdo kryje barák, je Selby, který neměl peníze na Artsku. Ale vypadá to znovu na banán. Tak Selby nakonec Artsku neměl, protože si vzal Pitex. Pravděpodobně na banánu, dokázal si se zabít jednoho hráče, ale hnedka potom umřel, což nebylo příliš dobře zainvestovaných několik tisíc dolarů. Na jeho místo přišel Zero, sundal si tlumič ze své M4. Uvidíme, jak se mu podaří krýt. Mezitím Gio nám prošel až na CT stranu do baráku. Uvidíme, jestli jej podpoří další spoluhráči. Ano, podpoří, je tady minimálně Banky a X-Ray. A už jdou všichni spolu na plen. Velmi dobře od Gia a X-Raye. Dokázali během chviličky dobít celý plant a čeká je opět několik matchpointů proti SUBa LG. Zra udělal to jediné, co mohl, sebral po Pitexovi Artsku. Zkusí uchránit, což se jim minulé kolo nepodařilo. Zatím to nevypadá, že by hráči Oz Gaming chtěli lovit. Byl už asi pravděpodobně, akorát Gio to zkusil, ale nepodařilo se mu. Všichni hráči vlastně kromě Zera na serveru umřeli. Takže se jede od znova, co se týče nákupu. Oz Gaming mají výborný spawn. Já jsem hrozně zvědavý, jestli si to roufnou na Rush Banánu, kde dali v poslední době několik kol. Tady bude chtít zkusit nakouknout middle. Nikoho nevidí. Pitek si přeskákal na trošku defenzivnější pozici. Zarobě dvojici se Selbym. Krý vstup k CT spawnu. I Pepek je velmi defenzivně naladěn tohleto kolo a už tady máme opět útok na banán. A tentokrát to nevypadá na žádný fake, ale na tvrdý, rychlý útok. Máme tam, na plentu má SUBa pouze Pitexe, který je vysazený na bedně. On vůbec nevidí, že na ně někdo přichází. On to může vlastně tušit podle zvuku ze sluchátek a skočtu granátů, které na ní lítají. Teďka navíc té krabice spadl, protože mu přišel na pomoc pozdě. A X-Ray je hodně ofenzivně vytažen.
A vzhledem tomu, že Uno přidává další frag a dva hráči SUB ještě nejsou ani na plentu, tak při situaci 2v2 to vypadá, že OZ Gaming dotáhnou tento zápas do třetí mapy. Sabi čeká na spoluhráče. Ziggurat už se blíží. Ziggurat zabíjí Gia, teďka je sám proti Willovi, už nemá příliš moc času, dokáže zabíjet a teďka o to stihne, protože on nemá defuskit a pravděpodobně jej nestihne najít. To znamená, že OZ Gaming vyhrávají druhou mapu. Vyhrávají i v poměru 16:9. A teďka bude nastávat třetí rozhodující mapa. Kdo vyhraje tuto mapu, postupuje do velkého finále české kvalifikace World Cyber Games 2011, která se odehrává dnes tady v herně PGCC Nový Smíchov v Praze. A hráči si dají jenom krátkou přestávku a my se dočkáme třetí rozhodující mapy.